Naše firma 2N je tady na veletrhu v Brně, kde jsme česká firma s vývojem a výrobou v České republice. A na veletrh jsme si přivezli několik našich produktů. Zde v podstatě vidíte interkomy, máme je pro různý typy budov. Zde se jedná o interkom, který je například vhodný pro komerční využití, kde si můžete naspecifikovat jednotlivý dlaždice pro jednotlivý typy subjektů. Zde můžeme vyhledat jednotlivýho uživatele fulltextově. A nebo můžeme využít funkce jednotlivých dlaždic, kde můžu zavolat na konkrétního člověka. Zde je například modulární interkom IP Verzo, který má až 164 kombinací. Zde ho například vidíme s technologií Bluetooth a dotykovým displejem. Pro vstup do budovy můžu využít QR kódy, technologie Bluetooth, RFID nebo PIN kódu. 2N je vlastníkem patentované technologie WaveKey, jedná se o nejrychlejší vstup do budovy pomocí technologie Bluetooth. Tak, nyní jsem využil technologie Bluetooth, kdy mám mobil v kapse, nemusel jsem ho nějak vytahovat. Interkom mě pustil dál. Naše technologie je odlišná rychlým přístupem, kdy nemusím mít telefon v ruce a okamžitě mě pustí dovnitř budovy. Zde je náš nejnovější interkom, který začneme prodávat v létě letošního roku, který je vhodný zejména pro vilový segment. Zde jsou odpovídací jednotky, které jsou určené na komunikaci s hosty uvnitř budovy a zde máme jednotlivou čtečku, která doplňuje design verze.